Takže ahoj lidi. Tak v tom tutoriálku o Tekitě bych vám chtěl, bych vám chtěl ukázat nový jakoby materiály, co se s kterými se setkáte ve štolách. Takže začneme tím, tady to je rubín. Používá se na meče, armor, krumpáč, prostě tady na ty věci. Emerald, to samé jako rubín. Safír, to samé jako emerald a rubín. Tin, ten se používá na kabely, na takový ty, na kabely. Silver, také na kabely. Měď, to se používá na brnění a myslím, že i na meč, na krumpáče a tak. Teď je takové speciální UV. Bylo by si říct, že když ho dáte do pece, jak vám vydrží prostě dvakrát tolik. A tady to je Nikolit a ten je, to si ukážu v pozdější fázi hry, on se to nějak blbě vysvětluje, protože ten vlastně, to vám ukážu potom, to nejde vysvětlit. Se používá hlavně jakoby na, co se týče těch kabelů, elektroniky a tak. Takže to by bylo tady takový malinký tutoriálek a pokud se vám aspoň maličko líbí, myslím, nevím, pokud se vám aspoň maličko líbí, jak dejte like a zanechte koment a napište, co byste chtěli vidět v dalších dílech. No a pokud budete chtít, tak natočím i další díly, jak zacházet s elektronikou, nebo ještě jak vytěžit ropu a nevím, tady ty základní zatím věci. Tak, ahoj.